Za malou chvilku tahle partička, která se říká Crossover Quintet, vyšlápne schody až pod střechu k nám domů, kde společně natočíme video, ve kterém bychom vás moc rádi požádali o pomoc a podporu vzniku naší první desky, nazvané Uprostřed času. Deska vyjde v nakladatelství Galer. Já jsem Pavel a v souboru hraju na housle a na housle hraju hlavně kvůli tomu, že mě do toho nikdy nikdo nehodil. Díky tady. Já jsem Anička Kalhausová a tenhle ten rok, co vydáme desku díky vám, tak budu možná už zajíčku. Hraju na violončelo, zpívám a hráme to dobře. Je jako místo někde uvnitř nás, kde sídlí čas, náš čas, chvíle jistá, s klíčkem prosvítá. Já Čermáková a jsem zpěvačka. Jsem zpěvačka písní. A říká se o mě, že na zpěvačku zpívám celkem obstojně. A proto to celé dělám. Zajím potřeba ty peníze, protože samozřejmě jsou drahý jako stroje a jsou drahý žíně. Koně jsou drahý. A drahý koně. A bez toho tu desku prostě nedáme. Ahoj, jsem Max Nukavonov, hraju na kontrabas, dělám to, protože co to říká, že prostě mě to docela jde. Já to snímáš. Autorská crossoverí hudba vzniká už několik let. Jejím výrazným prvkem jsou vokální aranže a žánrově se pohybuje na pomezí vážné hudby, jazzu, šanzonu nebo folkloru. Já jsem Tomáš, hraju kladicí, nejenom tenhle kapel, ale všech kapelách, když to hraju, tak hraju kladicí. Přemýšlím o důvodu, proč hraju na bicí, ale nějak jsem cítil, jakože možná je to, co bych chtěl vyskutit, že bych chtěl tě dělat. No tak to dělám na bicí. Zůstaň tu se mnou ještě chvíli. Já jsem píšu texty a píšu je, protože... jako... Já jsem prostě každou srnu, no. Bobule hrozny sad, zavřený vlády, slunce a žád. Já jsem Marek, já tady v kapele hraju na piano a skladám muziku. A na piano hraju tím proto, že mi to moje mátě zapisují. Chuť být se probouzí, víno mé, svědomí od tebe. Budeme pracovat tady v té desce. Pokud nás podpoříte, budeme vám děkuji. Večerní světlo mě obléká, muž něm jak zvíš. Chcete mi ještě něco říct na to téma? Tak dnes máme další dny asi rádi. Bez Tomáše Ochmana to nebude, kterýho se to bude točit, je super, ale on peníze, ten Tomáš Ochman. Nedá se nic dělat, posunout nějaký dál. Veď Tomáše. Za vaši podporu vám ze srdce děkujeme. No ještě, možná dodám, nepamatuju si, nějaký dirigent dost slavný to řekl, že prostě kultura a umění nemění svět přímo, ale mění srdce prostě lidí a lidi můžou změnit svět. To je. A na to bychom potřebovali přispět.